Takže čau vás, jak se diví a vítám vás u nového videa. Toto video bude další random vlog. Tentokrát to bude jiný a takhle už by to vypadat mělo. Mám vás položený na židli, která se rozpadá. No nic, takže jdeme na to. Vánoce už jsou za dveřma. A už se těšíme, až se nám Santa vloupá do baráku, že ano, děti. Už jsme si taky otevřeli třetí okýnko v kalendáři. Kde? Tady je. Tady je třetí okýnko. Já už jsem se snět a... No, taky nesnášíte to. Jak tam vždycky v těch kalendářích hledáte to datum, tu třeba tu trojku. Tady máte mapu, jak to postupuje. I když já se v tom vůbec... Jo, aha, to jsou pucle. Tak nic. Takže tohle se dostal dneska k Mikuláši, trošku později. Ještě tady mám nějaký Kinder čokoládičky. Dobrý. Teď se mi všechny zničej. Diaste, nepotřebuju, a ještě něco, to je nějaký hyby, co jsem taky dostal, a rovnou si můžeme jednu Kinder čokoládičku rozdělat. Mega. Takže. Já když tam... Dostal jsem to dřív, ale to je jedno. Založil jsem... Musím... dojíst... Že to byl nápad. Zase bordel. Vypadni! Brácha mi vlez do pokoje. Vypadni! Já se umím proměnit v agresivního člověka často. Založil jsem si musicaly. No, dostali jsme to teda dřív. Založil jsem si musicaly a... praskla mi čokoládička. Nekecám. Já se s váma rovnou jeden, jo, teda jmenuju se tam Hexy TV 7. 7 je moje oblíbené číslo a rovnou se s váma jeden musical vytvořím. Teď mě brácha žaluje. Jo, dobrý. Pardon. Ach jo, kdy? Ne, nechci nic přes Facebook, ne? Pane bože, já jsem jako moje babička na mobilu, dotykovým. To já, ona má tablet. Ale to je jedno, ježiši. No, dám tam nějaký my songy, iPhone. Jo, ne, že jsem zase kliknul na něco jiného. No nic. Jo, aha. takže dobrý. Reshot. Počkejte. Pane bože, musíme jít ke světlu, protože můj mobil... Vypadni! Ne! Sakra, ty tam budeš vidět, vypadni! On čumí za dveřma. Takže teď se rovnou můžeme něco vytvořit. Dáme...
Koukejte. Dám tam. Hashtag. Jo, YouTube musical. Tak, postnu to. A dám vám čokoládičky? Jo, to byste chtěli. Ne, já si to sním sám. A já jsem svině, já vím. Čau.